Aneška Sládková, česká reprezentantka, jedna z dívek tady na kempu. Aneško, co si myslíš o letošním kempu? No, tak je super, zase tu jsou skvělí trenéři. Určitě nám to všem hrozně dá. A můžeme to nasadit těch klubů, je to fakt super. Jo, a to je jednak na hřišti. Naučila se tady něco nového? Jo, určitě. A co mimo hřiště? Jak tě to tady baví? Jo, je to sranda, jsou to super. Tak, díky Aneško a hodně štěstí.